Takže poměrně oblíbená aktivita veškerých youtuberů a freelancerů, jmenující se unboxing. Dneska mi bylo hody dva balíčky, tak si na unboxing zahrajeme. Podíváme se, co takovým stavebnímu důvodu po 5 letech činnosti může ještě dorazit za srandičky jeho práci. První standardní věc, jmenuje se to inspekční kamera se záznamem. Konkrétní výrobek ED301, jeho konkrétní reference, tak jsem si ho pořídil, protože občas je potřeba se takzvaně podívat do hloubky. Pánové napsali, že součástí je částí balení, má být i brašna. Tak se podíváme, jestli součástí balení i brašna. Tady myslím 7-metrová kamerka. No, taková malinka. A myslím, že první využití na tuto kameru budu mít při inspekci nemovitosti v pondělí. Takže si musím pořádně nastudovat, nabít a vyzkoušet. Takže inspekční kamera se 7-metrovým kabelem pro kontroly různých dutin, kanalizací a rektálních otvorů developerů, aby jsem z nich vytáhnul všechny ti, co jim lezou do prdele. Ať už jsou to investoři, kteří posílají prachy, nebo stavební dozoři. Takže to se bude hodit. Se zjavej, kolik těch lidí v těch prdelích najdu. Ale to se měl pořídit, když jsem ještě pracoval zaměstnání. Protože tolik lidí, co bylo v prdelích mých nadřízených, jsem v životě neviděl. Tak, druhý výrobek nám přišel z dalekého Slovenska od našich bratov, který se odevzdali do područí Sovětského svazu, díky tomu, koho si volili. To už bude hodně brzo nové. Asi nějaký děkovný dopis. Hromada papíru. Zemnící kabel. A už prezentovaná hračka, která má sloužit k lokálnímu zjištění poštovených folií. Pomocí takzvaný tiskrový zkoušek. Krásný obalu. Tak, štěteček. Mosaznými nebo měděnými drátky. To asi taky k něčemu, to jsem si nastudoval. Mám tady ta krásná pistolka, Irex, v listech. Kam se to asi našel? Já už vím, takhle. On se to tady nějak nasadí. Nasadí? No, počkej, mluví takhle, mluví mi takhle. A tak tady se to měl zasadnout. Asi. No, minimálně bych se měl podívat na nějakého návodu, v případě hledat nějaký dobrá, no tady je takováhle kundička. Ten to asi aretinol nemusí vypadat. Takže to asi tak všechno, co mi dorazilo.